Globálny kapitalizmus je proces, ktorý sa začal niekedy pred 30-tými, 40-tými rokmi v takej tej plnej sile. A je to proces, v ktorom sú víťazí aj porazení, ako v každom procese. Víťazom globálneho kapitalizmu sú obrie, gigantické, nadnárodné korporácie. Porazenými sú ľudia, ako sme my. A hlavne ľudia, robotníci, pracujúci v treťom svete, v tzv. Zónach voľného obchodu, alebo v španielčine sa hovorí maquiladoras, to sú moderné otrokárne. To sú zóny, kde ľudia nemajú žiadne práva. Pracujú ako otroci. Bez sociálnych práv, bez odborov, 16 až 18 hodín denne, častokrát bez spánku. Keď tam niekoho zabijú a v Mexiku sa pravidelne stáva, že takéto veci nastávajú, tak si to nikto ani nevšimne. To je budúcnosť, na ktorú sa pripravme. Pretože globálny kapitalizmus postupuje takým spôsobom, že aj posledné bašty takého civilizovanejšieho sociálneho kapitalizmu, aký máme v Európe, stále ešte máme, aj keď už bol poriadne prefackaný za posledné roky, tak aj posledné bašty sociálneho kapitalizmu končia. Končia a globálny kapitalizmus, to, čo zaviedol v Hondurase, to, čo zaviedol v Indočíne, to, čo zaviedol v mnohých krajinách tretieho sveta, prináša v darčekovom balení aj do Európy. Prináša to prostredníctvom zmluvy, a tú skrátku si zapamätajte, TTIP. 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 Neviem, nakoľko je česká diskusia o tejto zmluve silná, na Slovensku prakticky neexistuje. Čo je tragédia? Pretože táto zmluva zmení všetko, čo v Európe poznáme. Je to zmluva, ktorá umožní americkým nadnárodným korporáciám, alebo nadnárodným korporáciám, ktoré sídlia v Amerike, aby skolonizovali Európu. Aby nás všetkých spravili presne to, čo sa podarilo urobiť s robotníkmi v Hondurase a v Strednej Amerike a v ďalších častiach sveta otrokov. Už to cítime. Už to cítime aj teraz a obávam sa, že to bude len horšie. Tento proces, a nerad to hovorím na pôde komunistov, tento proces proste prehrávame. Prehrávame a obávam sa, že to neskončí dobre, pretože takéto prehry, keď príliš veľa ľudí prehráva, nakoniec produkujú revolúcie, a potom opäť vyhráme, takže zase nie je to až také zle. Globálny kapitalizmus v ekonomike sprevádzajú tri prievodné javy. A to deregulácia, privatizácia a liberalizácia. S každým z týchto javov sme sa stretli v plnej miere v divokých klausovských časoch, ale potom aj neskôr už rozdelenom Československu. Privatizovalo sa v mene veľkého neoliberálneho hesla, že štát je zlo. Štát je zlý vlastník, štát je škodca, štát musí byť vytlačený z ekonomiky, zo spoločnosti, zo šadiaľ. Božský trh. To je práve to, čo nám vtlkali do hlavy 25 rokov od dnešnej revolúcie. A tu máme výsledok. Vláda oligarchov, vláda tých najarogantnejších zbohatlíkov, vláda naozaj ľudí, ktorí v konečnom dôsledku bude vyhovovať to, čo sa dneska deje na Ukrajine, fašizmus. To im bude vyhovovať, pretože oni potrebujú disciplinovanú pracovnú silu a potrebujú mať právne prostredie, ktoré im zaručí súkromné vlastníctvo a takové prostredie. Či taký model, ktorý kedysi zaviedol Augusto Pinochet, generál v Chile. Nehovorím o takom fašizme, aký tu zaviedol kedysi Hitler, Mussolini. Nehovorím o koncentrákoch, ktorých rasovo nepohodlní ľudia, ktorí boli posielaní. Hovorím o takom veselšom fašizme, poviem to takto. To znamená, my sa budeme tváriť, že sme slobodní, tvárime sa, budeme si pekne chodiť domov z roboty, pozerať si tie televízne seriály, ktoré nám americké korporácie pripravia, aby nás nejakým spôsobom zabavili. No a potom tých 16 až 18 hodín denne budeme v robote pracovať za almužny bez sociálnych práv. Taký moderný fašizmus. Toto potrebujú podnikatelia, tí veľkopodnikatelia dneska. A k tomuto, žiaľ, spejeme prostredníctvom neoliberálnych a neokonzervatívnych ideológií, ktoré sa dejú v mene, opäť opakujem, liberalizácie, privatizácie a deregulácie. Má to sprievodné javy, lebo o ekonomických sprievodných javov bude asi hovorí viacej Ivona Šlipiková a ďalší hostia, myslím, nie ekonom. O tých politických by som povedal presne to, čo som už naznačil. Demokracia je niečím nepohodlným v tomto procese. Všimnite si, kto dneska vládne, ale už úplne okamžite. Keď sa politici odvolávajú na trhy, kto sú to trhy? Keď sa odvolávajú na ratingové agentúry, kto volil ratingové agentúry? Keď sa odvolávajú na Európsku centrálnu banku a centrálne banky, kto týchto ľudí volí? Nikto. To sú ľudia, ktorí majú jasné záujmy nejakým spôsobom obhajovať
záujmy nadnárodného globálneho kapitálu. A práve preto demokracia je niečo nepohodlné a niečo, čo musíme predstierať, samozrejme to treba, preto sme v tom veselom fašizme, ale také niečo ako demokracia už proste prestáva fungovať. Sprievodný jav, ktorý cítime kvôli globálnemu kapitalizmu, sa odohráva aj v kultúre. Ten najsilnejší sprievodný jav je tzv. Sociálny darwinizmus. A asi to tiež cítite. Darwinizmus vychádza z predpokladu, že silnejší pes žerie, poviem to slušne. To znamená, že silnejší majú vyhrávať, slabší majú byť eliminovaní. Tak ako v prírode, povedia sociálni darwinisti. Veď ten silný dravec má prežiť a tí slabí majú byť eliminovaní. Takou tou najzorlejšou podobou sociálneho darwinizmu bol hitlerizmus, ktorý povedal, štát eliminuje tých slabých a Hitler si definoval tých slabých ako iné rasy. Dneska máme tzv. Trhový sociálny darwinizmus. Už to nie je štát, už to je trh, ktorý má eliminovať tých akože slabších. To sú tí, ktorí sú robotníkmi, ktorí sú pracujúcimi, tí, ktorí sa nezmestia do koša. Tých trh eliminuje. Sociálny darwinizmus je základnou ideológiou globálneho kapitalizmu. Ďalšou stránkou toho veselšieho fašizmu je konzumizmus. To znamená, tam v sociológii existuje krásny termín na to, McDonaldizácia. To znamená, máte chodiť pekne do McDonaldov, papajte americké hamburgery, popri tom pozerať, alebo ešte papajte popcorny, popri tom pozerať nejaké americké televízne show, kde sú tam tí krásni herci, ktorí sa na vás usmievajú, aby ste len proste nerozmýšľali o tom, čo sa vo svete deje, aby ste sa nezamýšľali nad politikou a hlavne nad tým, ako vás vykoristujú v robote. To je základ. To je základ McDonaldizácie, konzumerizmu, základ mediálnej a kultúrnej manipulácie. Takto nás krásne ohlupujú. O tomto bližšie hovorím v knižke Matrix kapitalizmu, ktorú si prípadne môžete kúpiť, kde opisujem teórie Noama Chomského, jednoho významného ľavicového teoretika, ktorý bol nedávno aj v Olomouci, nedaleko, kde som mal tú čas byť, aj keď z toho bol trošku škandál v slovenskej politike. Vždy, keď sa objavím v Čechách, tak je to škandál, tak sme dali čas byť teraz, keď sa vrátim na Slovensko. No a teraz otázka je, veľká otázka, ako odpovedá ľavica na tieto procesy globálneho kapitalizmu? Aké odpovede poznáme? Ľavica nám ponúka ako alternatívu jedno veľké nič. Ľavica neponúka alternatívu. Ľavica ponúka asi milión štiepení. Štiepení ľavice, všetci sme rozhádaní, všetci sme v sporoch, ale tie spory boli aj kedysi. Nehovorím, že ľavica bola niekedy nejaká úplne jednotná. Pamätáme si spory reformisti a revoluční komunisti, to bol jeden taký veľký spor, ale v rámci marxistické ľavice to boli stalinisti proti trockistom, tam boli anarchisti. Vždy sa náladou bojovalo, však to má byť. Nebolo by dobre, keby sme mali všetci ten istý názor, ale dneska tých sporov je ako si príliš veľa. Okrem týchto tradičných, ktorí stále ešte prežívajú, tu máme spory medzi ideológiou starej ľavice a novej ľavice. Máme tu v oblasti politiky spory medzi stranickou, elitárskou ľavicou a takouto pouličnou, radikálne demokratickou ľavicou. Potom tu máme v otázke životného prostredia spory medzi tzv. Realos, takými pragmatickejšími ochrancami životného prostredia a fundis. To znamená takými tými fundamentalistami, ktorí neprávnici hovoria ako fašisti. Potom tu máme spory v oblasti kultúry, kde cítime najčastejšie, lebo dnes je to veľmi živé medzi liberálnymi ľavičiami, to je to kaviarenská ľavica, myslím, že tento pojem sa momentálne popularizuje aj v Čechách, tzv. Kaviarenskí intelektuáli, to je tá nová ľavica, liberálna ľavica, to je tá, ktorá počúva kusy riot. A potom máme konzervatívnu ľavicu, ktorá myslím, že má radšej než kavičku pivo, a ktorá stále otvára témy ekonomickej ľavice ako primárne. Ja nechcem povedať, že hlavná téma liberálne ľavice, alebo sám mám veľmi blízko k mnohým otázkám, ktoré sú blízke liberálnej ľavici, že tie témy liberálnej ľavice sú odveci. Mňa desí to, ako sa zneužíva agenda ľudských práv. Zneužíva sa na vojny, a o tom hovoril aj Oskar Krejčí, zneužíva sa na odlákanie pozornosti od toho, čo je dôležité, a to je naozaj ekonomika. V tom sa naozaj marxisti zhodnú všetci. Ekonomika je to podstatné a tá kultúra, tá ideológia, všetky tie reči o ľudských právach má byť to vedľajšie, pretože to vyplýva z toho, ako to koho vykoristuje.
A vy nemôžete mať vykoristujúci systém s ľudskými právami, to proste nejde. A toto tí naši kaverenskí intelektuáli mnohokrát nechávajú. Čiže ľudské práva, samozrejme, bavme sa o ľudských právach. A keď sa mene ľudských práv vedú vojny v Iraku, v Sýrii, v Líbii, na Ukrajine, tak to proste už nie sú ľudské práva, to je vraždenie. A toto je niečo, čo naši ľudskoprávni aktivisti nechcú pochopiť, že robia častokrát neokonzervatívnym politikom v USA užitočných idiotov. Preto mám niekedy problém s agendou ľudských práv, ktorú inak chápem filozoficky ako zaujímavý projekt. No potom je tu ďalšie rozdelenie geopolitické ľavice prozápadný, provýchodný. Nielen vo vzťahu k Rusku, ale aj vo vzťahu k Číne, vo vzťahu k iným. Dokonca máme Latinskú Ameriku, ktorá je dneska úžasným príkladom pre a mnohokrát veľkou inšpiráciou pre ľavičiarov z celého sveta. Potom ale máme aj tých prozápadných, ktorí hľadajú inšpirácie najmä v Európskej únii a v Spojených štátoch amerických. Častokrát ich žiaľ hľadajú vo forme, ktoré už s ľavicou majú spoločného veľmi málo. A tu sa dostávam už potom k tomu praktickému životu, pretože to, čo doteraz som hovoril, to je svet teórie. Svet teórie sporov, ktoré máme mnohokrát aj intelektuáli medzi sebou, ale po skúsenostiach z reálnej praktickej politiky vám môžem povedať, že o týchto veciach sa v parlamentoch nedopočujete. Pretože v parlamentoch sedia ľudia, ktorých to nezaujíma. Tam sa riešia veci, ako sú kšeftíky, biznis, taká alebo onaká zákazka a podobne. Tam sa neriešia ideologické spory. Alebo len veľmi okrajovo a veľmi účelovo. No a ako to je v tej politike? V politike je to tak, že dneska, a hovoril to Slavoj Žižek veľmi vtipne, to je jeden slovinský marxistický alebo postmarxistický filozof, dneska vám v Európe vládnu buď kresťansko-demokratické alebo pravicové strany, alebo sociálno-demokratické strany. A rozdiel medzi nimi je asi ako rozdiel medzi Pepsi-Colou a Coca-Colou. Schválne to uhádne ten rozdiel medzi Pepsi-Colou a Coca-Colou je naozaj minimálny. A dokonca niekedy, keď pozerám tú reálnu politiku Angely Merkelovej ako predstaviteľky pravice v rámci sociálnej politiky a politikov ľavicových, sociálno-demokratických, povedzme francúzského momového premiéra Valsa alebo talianského premiéra Renziho, ja mám dokonca pocit, že tá pravica je niekedy ľavicovejšia, ako sú mnohí sociálni demokrati, keď si zoberieme Tonyho Blaira. Čo už na tom bolo pre Boha ľavica? Ja neviem, čo je ľavicové na to, že posielam tanky do toho Iraku, to vôbec neviem, ale ona je v rámci ekonomickej politiky robil taký prudký neoliberalizmus, že to si nedovolil ani, keď to si nedovolil ani Cameron. Takže, či je dneska rozdiel medzi tými stredopravými a stredolavými stranami? No, je tam veľká šanca, že v stredolavých stranách sa objavia ľudia, ako sú tu prítomní. Aj Jan Keller, ktorý dneska je v strane Európskych socialistov, a ja, ktorý som v strane Smer sociálna demokracia, ktorí to chcú posúvať doľava a ktorých naozaj nemôžeme pochybovať, že za tú lavicu bojujú. Takých pravicových stranách nenájdete, to je asi jediný bonus, ktorý získate tým, že pijete tú Pepsi-Colu alebo Coca-Colu. Ale vo všeobecnosti v tej praktickej politike sociálna demokracia, a tu je otázka, nechce alebo nemôže? Práve preto hovorím o globálnom kapitalizme. Globálny kapitalizmus funguje tak, že keď jeden štát, nech by sa tam dostal na čelo, ja neviem, nepoviem ani Slovensko, ani Česko, povedzme Rakúska, Hugo Chávez, tak proste nedokáže sa vymaniť z toho kolobehu globálneho kapitalizmu, lebo mu to dajú tak pocítiť nadnárodné korporácie a tak izolujú tú krajinu a tak ju vyhľadujú, že ho skôr či neskôr niekto zvrhne a keď ho nezvrhne, ako v prípade Chávez'a, tak nám ho proste pochovajú. Jednoducho, nemôžete vyhrať proti takému molochovi ako globálny kapitalizmus. Nie sami. A tu je základný spor podľa dnešnej ľavice. Spor o globalizácii. Už budeme skúsiť končiť, že? 3 minútky, dobre. Spor o globalizácii, tak som sa dostal konečne k téme 17 minút. Máme tu dva základné tábory. Antiglobalisti a alterglobalisti, tie slova sú príšerné a asi samo o sebe veľa nepovedia. Antiglobalisti sú tí, ktorí odmietajú globalizáciu ako takú a chcú návrh k národným štátom, k regulovaným národným ekonomikám, aby si povedzme ten slovenský premiér mohol povedať, že chcem regulovať zahraničný kapitál a bude to takto. A alterglobalisti hovoria, že globalizácia sa nedá zastaviť a jediný spôsob, ako môžeme zabezpečiť
že globálny kapitalizmus trošičku spacifikujeme, že vytvoríme väčšie celky, povedzme ako je Európska únia alebo iné nadárodné organizácie, ktoré ako celok majú väčšiu silu, aby dokázali globálny kapitál poraziť. To sú dve stratégie. Ja vám nebudem hovoriť, ktoré je lepšie. Väčšinou staré sociálno-demokratické strany alebo komunistické strany sú skôr antiglobalistické a potom tá moderná európska ľavica je skôr alterglobalistická, ale môžem predať na sociálnych fórach sú skôr alterglobalistickí, to znamená, že chcú inú globalizáciu, iný svet, ale nechcú návrat nejakému nacionalizmu, nechcú návrat nejakým takýmto formám starej ľavice. Čiže, aby som naozaj skončil, toto sú dva základné tábory. Chcel som o nich hovoriť dlhšie, nebudem, ale ukončím aspoň, a môžete sa o nich dočítať možno viacej v mojej knižke Späť Marxovi, ale ukončím aspoň svoj príhovor tým, že človek v politike potrebuje predovšetkým nekonečný optimizmus, lebo by tam inak nevydržal. A preto ma strašne zaujal výrok, opäť myslím, že to bol Slavoj Žižek, ktorý reagoval na jeden článok, ktorý napísal britský historik, marxistický Erik Hobsbawm, a tento článok znel: socializmus skončil v roku 89, kapitalizmus zlyhal vďaka kríze, čo príde ďalej? A Žižek hovorí, no to je predsa jasné, komunizmus. Možno aj preto som dneska tu medzi komunistami, keďže tu je budúcnosť. A verím tomu, že ma Karol zavoláš je znova, a možno, že už ďalej, znova v novej funkcii, uvidíme. Kde skončím po tom, čo sa platí na Slovensko. Každopádne, Karol mi tu ešte podal listoček s otázkou na mňa, keďže ja budem sa skôr odísť, takže zrejme asi kvôli tomu, aby som odpovedal text otázky rizika zmluvy TTIP, ale také nové transpacifická dohoda o partnerství TPP pro EU a Čínu v súvislosti s TPP. Ďakujem pekne za otázku. Tá otázka je presne o tom, čo asi hovoriť, ako sa bavili Ilona a Švíriková. Ja som opäť neopakujem, nie je ekonom, ale použijem pojem od Naomi Kleinovej, jednej kanadskej anti- alebo alterglobalistickej autorky, ktorá hovorí o tzv. Disaster kapitalizmu. To znamená kapitalizme katastrof. Všimnite si, že ten proces tých prokapitalistických reforiem, toho voľného trhu, toho neoliberalizmu, je veľmi často sprevádzaný vojnami a rôznymi napätiami a sociálnymi krízami, ktoré častokrát nie sú náhodné. Vojna v Iraku, vojna v Sýrii, vojna v Líbyi, ale aj eurokríza, to znamená pád Grécka, pád iných krajín, dlhová kríza. Prečo sa to deje? Všimnite si, čo sa hlavne deje potom. Potom zrazu ľudia, ako si šoku z tejto krízy, v strachu o svoju budúcnosť, sú schopní prijať aj také reformy, ktoré by za normálne okolnosti nikdy neprijali. A preto sa to deje, takzvaná šoková doktrína. Toto poznáme všetci šokovú doktrínu, ešte tá Klausa. Opäť pád bývalého režimu. To bol krásny príklad. V tom šoku, v tej dezorientácii, ono to Kleinová prirovnala k mučeniu. Že keď CIA mučí na tom Guantaname tých moslimov, tak ona ich dezorientuje, tam to sú tie spôsoby vymývania, tam tú vodu na ňo lejú a tak ďalej, ona ho potrebuje dezorientovať. A presne to sa deje na sociálnych celkoch v prípade týchto kríz. Oni vás dezorientujú. Zrazu neviete, čo s vami bude, či budete mať robotu, čo s vami... To sú naozaj ťažké životné situácie a vtedy sa dostávame naozaj do takej atmosféry, že viete zavádzať šokové opatrenia. Že viete zavádzať tie neoliberálne a vtedy vám ľudia sa vám zdajú tých sociálnych práv, zdajú sa vám aj odporov, zdajú sa vám všetkého, no oni prežili. Toto oni potrebujú, vojnu. A teraz keď sa pýtame na TTIP alebo na TPP, o čom to je? Prečo sa deje tá Ukrajina? No, jeden z tých príbehov môže byť o tom, že niekto potrebuje motivovať poslancov Európskeho parlamentu, ktorí sú väčšinou mimoriadne inteligentní a snažia sa nad tými veciami rozmýšľať, motivovať k tomu, aby bez rozmýšľania iracionálne podpísali zmluvu TTIP, ktorá nakoniec nebude vyhovovať Európe, ale Spojených štátoch amerických. Prečo sa dneska tlačí na Čínu v Juhočínskom mori? Juhočínske more je niečo podobné ako Ukrajina. Tam sa deje taký istý spor, ako o tom často nehovoríme. A tam ASEAN, to sú strany, to sú štáty, ako je Filipíny, Malézia a tak ďalej, ktoré sú spojencami USA, sú v spore proti Číne. Prečo to Spojené štáty americké chcú živiť tento spor? Prečo chcú živiť spor na Ukrajine? To všetko má svoje ekonomické príčiny a všetko speje k tej logike voľného trhu, k tej logike globálneho kapitalizmu a my budeme tým porazení, naozaj z toho desím.
My budeme tým porazení, ale opäť opakujem, aby som bol optimistický, nakoniec príde tá revolúcia a tu vyhráme. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť. Rozpumpoval, nabudil vás. Tady mu tleskáte ve slovenském parlamentě, to má mnohem horší, protože tu pravici dovádí k šílenství. Já když jezdím autem, tak tam mám slovenský rozhlas naladěný, tak tam nedávno říkali, že právě poslanec Bláha je po premiéru Ficovi nejcitovanější a nejnapadanější slovenský politik. Takže tady jste viděli, že k tomu pravice Slovenska má padný hluboč, že se jim někde diví, když tam mají takového člověka. Moc mu děkuju za vystoupení. Jsem rád, že tady přijel a jsem rád i, že on je rád, že tady je mezi námi. Boži, děkuju. Nyní vystupuje doktor Ivan David a po něm docentka Šilíková. Já bych především chtěl organizátorům poděkovat za pozvání. Je to velmi milé. Vzpomněl jsem si, že když mě poprvé Oskar Krejčí říkal, že bych měl přijet na vrátimovský seminář, tak jsem si představoval, že tady bude sedět nějakých 10 lidí, kteří chvíle mi budou usínat a že si s tím mám na chvíli popovídat jako ze sociálních důvodů. Byl jsem naprosto šokován obrovským zájmem lidí, kteří tady neustále pečlivě naslouchají a zjevně reagují na všechno, co se tady děje. Díky za to. Nemám žádné formální vzdělání společenské ani ekonomické, tak já si myslím, že svoji kompetenci mohu odvozovat pouze od toho, že svět je dostatečně šílený. Je tady před chvílí Ilona Švihlíková říkala, že někteří politici patrně spadají do mé kompetence. Takže, protože tu otázku občas dostávám a tady mě vůbec nenapadla, tak bych to chtěl upřesnit. Konkrétně Ilona měla na mysli Jaceňuka. Do kompetence psychiatrie sice spadají, ovšem jedná se většinou o asociální poruchu osobnosti. Když se podíváme na to, jak je asociální porucha osobnosti definována v seznamu duševních poruch, tak tam najdeme obraz typického kriminálního recidivisty, u kterého je typické, že se snaží svoje potřeby uspokojovat bez ohledu na zájmy jiných. Ale je tam také napsáno, že se snaží uspokojit bezprostředně, že není schopen navazovat sociální vztahy, a existuje tam celá řada typických příkladů, zda je splňuje nebo nesplňuje. Ale my tady máme co dělat s trochu jinou kategorií, která neprávem je vyčleňována, protože nesplňuje tato kritéria diagnostická, protože to jsou zločinci bílých límečků s asociální poruchou osobnosti, kteří jsou velmi inteligentní a dokáží být trpěliví. Oni naopak navazují sociální vztahy a ti lidé, s nimiž navazují sociální vztahy, si často ani neuvědomují, že jsou vlastně pouze využíváni. Protože pro ně platí především to zásadní, že se snaží uspokojovat vlastní potřeby bez ohledu na zájmy jiných. A řeknu tady rovnou, že my nejsme kompetentní v tom smyslu, že bychom byli schopni tyto lidi nějak léčit. Oni o to ani nějak zvlášť nestojí, taky nám je bohužel nepřiveze rychlá záchranná služba po té, co je zjištěno, že vytunelovali banku nebo že podepsali nevýhodnou smlouvu.
ale my jsme kompetentní jako soudní znalci v této oblasti, posuzujeme osobnost. Už aby to bylo. Mohu vás ale uklidnit, jako osoby s asociální poruchou osobnosti jsou vždy trestně odpovědní. Já bych tady teď upozornil na jeden neurofyziologický jev, který zaujal pozornost odborníků zejména v posledních 4 desetiletích. Nazývá se naučená bezmocnost. A sice při pokusech na zvířatech, konkrétně tedy na psech, se zjistilo, že jestliže psa zavřeme do klece a položíme ho na podložku, na které neustále dostává elektrické rány, tak ten pes zuří, poskakuje, sténá, štěká, kroutí se. A když ty elektrické rány trvají dlouho, no tak pes už tam jenom tak trpně sedí, neustále dostává ty elektrické rány, jsou na ně vidět určité záškuby a už ani nereaguje. No a když se potom otevře klec, tak ten pes jako by si toho ani nevšiml. Neuteče, leží na té podušce, neustále dostává elektrické rány. Prostě on se naučil být bezmocný, on přijal svoji bezmocnost. A to je bohužel model, kterého si všimněme, jak je rozšířený v naší společnosti. Ne, že bychom leželi na podušce a dostávali elektrické rány, ale to, co, s čím se setkáváme v médiích, to jsou docela rány a my si na to začínáme tak nějak zvykat, začínáme to vnímat, to naše prostředí jako normální. Jo. Vzpomeňme si na to, že pokud se dospělí dostali do koncentračních táborů, tak samozřejmě to prostředí jako normální nevnímali. Pokud se do koncentračních táborů dostali děti, tak brzo zapomněli na ten život předtím a začali život v koncentračním táboře vnímat jako samozřejmost, jako normální stav. Já si myslím, že to je pro nás velké nebezpečí a že my bychom neměli být přizpůsobiví, my bychom měli být nepřizpůsobiví. Buďme nepřizpůsobiví, buďme neposlušní. Buďme také netolerantní. Buďme netolerantní jak k netoleranci, a víte, v kterých případech, a buďme tolerantní také k toleranci, protože některé tolerance jsou nepřijatelné. Imunita je stav, kdy organismus rozpoznává vlastní od cizího. Měli bychom také umět rozpoznávat vlastní od cizího a nebýt tolerantní k něčemu, jako jsou analogie virů a bakterií, protože pokud k nim budeme tolerantní, tak nepřežijeme. Každý hostitel unese jenom určité množství parazitů, jinak se hroutí. Stále slyšíme kolem, že ještě není ten pravý čas, že ještě není tak zlé. Já si, když se rozhlížím kolem sebe, tak vidím už příliš mnoho lidí, kteří dopadají špatně a myslím si, že nemáme přece čekat na to, až dojde na nás. Na každého jednoho z nás. Očekáváme od politiků, že budou o něco usilovat a ne, že nás budou smizovat s holým přežíváním. Ale musíme si uvědomit, že politici mají nějaké hranice, ve kterých se pohybují, ale my bychom od nich měli očekávat, aby usilovali o rozšíření těchto hranic. Jo, protože my přece nemůžeme počítat s tím, že my jim budeme vyhovovat, že je můžeme zastoupit, že pokud vyhrajeme volby, tak že se automaticky všechno změní, protože ty rozhodující instituce, ty rozhodující páky, oni už dávno ovládají.
A pokud neuděláme něco pro to, aby je přestali ovládat, tak je zbytečné vyhrávat volby. A tady už je ten problém, kdy vidíme to snižování volební účasti a to si myslím, že je právě projevem naučené bezmocnosti. To není tím, že lidé nechodí k volbám, protože jsou spokojení. Je to skoro tak jako to anarchistické heslo, že kdyby volby mohly něco změnit, už by je dávno zrušili. Položme si otázku, vždycky, když se zkoumá, jestli někdo prošel prověrkou, neprošel prověrkou na důvěrné, tajné, přísně tajné. Položme si otázku, jestli jsme schopni projít takovou prověrkou. Jestli nejsme bezpečnostním rizikem. Protože kdo se tady má cítit bezpečný? Kdo to prověřuje? Ve prospěch koho? Otázka je, jestli naše jejich tajné služby nejsou bezpečnostním rizikem pro nás. Chceme pro ně být důvěryhodní, chceme usilovat o to, abychom nebyli bezpečnostním rizikem. Werich ve své poválečné písni, která se jmenovala Píseň o Čehonovi, to je podle počátku, jak říkal Švejk, tý naší rakouský hymny, čeho nabyl občan pilný, to si nikdy nedá vzít, zásada kapitalismu. V té písni říkám o době po Bělohorské. Čehona nechce umřít v kleče, tak v kleče žije, katu brousí meče. My jsme zvyklí na to, že některé věci už se zlehčují. Všimněte si, že už se nevraždí, protože se mluví to o popravách, což ve skutečnosti znamená, že někdo byl odpraven po právu, to znamená, že byl řádně prošel jaksi soudem a byl potrestán po právu, tedy popraven. A nebo se mluví o tom, že někdo zemřel při přestřelce. Takže pak není jasný, kdo vlastně proti komu střílel, prostě se tak nějak střílelo a někdo přitom tak nějak zemřel. Takže když se referuje třeba o východní Ukrajině, tak to vypadá, že tam vlastně není jasný, kdo na koho vlastně střílí a že ti lidé tak nějak umírají při přestřelkách. Jako nenechme si toto vnutit, tam se prostě vraždí, tam se neumírá při přestřelkách, tam se vraždí. Měli bychom také klást větší důraz na náročnost. Britský psychiatr Theodor Dalrymple napsal několik knih, některé byly přeloženy do češtiny. On se zabývá zejména životem britské společenské spodiny. Abychom si nedělali nějaké iluze, ta spodina je stále větší, stále se rozrůstá, stále více lidí upadá do té nejnižší společenské vrstvy. Tak jedna z knih se jmenuje Život na dně a ta druhá ještě výstižněji Zajetí v getu. Ta popisuje situaci lidí, pro které neexistuje východisko, protože jsou velmi špatně vychováni, jejich otcové se rychle střídají, tak jak nastupují k výkonu trestu a zase se vracejí. A jejich matky střídají otce, protože mají pocit, že ty otcové, kteří je bíjí, vlastně jim poskytují ochranu. A těmto lidem se nedostává žádného vzdělání a oni také o žádné vzdělání nestojí. Protože nevědí vůbec nic o historii ani přibližně, tak si neumějí vysvětlit současnost, která teda nemá z čeho vyplývat. Jsou odsouzeni k tomu neustále žít v současnosti. A pro ně ani dimenze budoucnosti nemá žádný smysl. A významný podíl na tomto jevu má právě neuvěřitelná nenáročnost britského školství.
všichni učitelé, tady je zadal, by vám mohli potvrdit, jak neustále klesá úroveň studentů, jak přicházejí stále hůře připraveni. Profesoři gymnázií říkají z těch základních škol, na vysokých školách říkají z těch gymnázií. Je to jeden z podstatných důvodů úpadku naší společnosti. Kdo ji řídí? My jsme se smáli tomu, že řídí společnost neviditelná ruka trhu. Ani opravdu, ale společnost řídí neviditelné ruce. Ty ruce jsou neviditelné, jsou to ty lidé, kteří v televizi nevystupují, vědí proč a vlastně nikdo nezná. A teď řeknu něco takového zvláštního. Já jsem opakovaně mluvil o tom se svými přáteli, kdo vlastně tu společnost tady řídí, a vyslovil jsem jméno největšího českého multimiliardáře Kellnera a říkal jsem, to je Kellner, to je ten, kdo má ten největší vliv, a on se tak na mě dívali překvapeně a říkali, a ty si vážně myslíš, že Honza Keller je tak vlivnej? My jsme přijali tezi, aniž bychom si to uvědomili, internalizovali tezi, že si odpovědnost neseme sami, že máme osud ve svých rukách. No je to do jisté míry samozřejmě pravda, je to záměrně přehnané, ale odpovědnost za ten společenský úpadek, ti, kteří ho řídí, ti, kteří ovládají vládu, a když jim naše vláda nevyhovuje, tak oni nám ji vymění prostřednictvím svých médií a prostřednictvím procesů, které ovládají, tak my jsme na tento stav prostě zvyklí. A měli bychom být netolerantní a nezvykat si na to. Tito lidé by měli být zviditelněni. To, co je nejpodstatnější, na společnosti, když hledáme ten společný jmenovatel, aby mohla fungovat, existovat dál, aby nebyla tak vratká, tak křehká, tak nestabilní, jak v poslední době je, je koheze ve společnosti. Solidarita mezi lidmi, to, aby lidé měli uplatnění. Když to slyší dnes lidé, tak naposledy včera, předevčírem na tom semináři, mi řekli, no ale přece není dost práce pro všechny, tak je samozřejmé, že část lidí je bez práce. No to je zásadní problém, protože já tady nemluvím jenom o placeném zaměstnání. Já tady mám na mysli jakékoliv uplatnění. Uplatnění musí mít i staří lidé, vždycky tradičně ve společnosti byli zaintegrováni do té širší rodiny, starali se o vnuky, ovšem naše generace vnuky většinou už ani nemá. Čili řada lidí je pro ně příliš drahé, aby se věnovali nějakým užitečným zálibám. Děti nechodí na kroužky, protože to je drahé a rodiče nemají čas, tak sedí doma u počítače a polikají hamburgery. Prostě neexistuje tady smysluplné uplatnění pro většinu lidí. Vypadá to zase jako sociální inženýrství, ale o toto bychom se měli starat. Já se pravidelně účastním konferencí sekce sociální patologie Masarykovy sociologické společnosti. No a ti sociologové si stěžují, že se na výzkum společnosti, na to, jak ta společnost vypadá, vynakládá stále méně peněz. Že za ty sociology, kteří umírají, odcházejí do důchodu, už nejsou přijímáni další, ta místa jsou rušená. Zřejmě nikdo nemá zájem vědět, jak ta společnost se vlastně vyvíjí a jak tady přibývá těch patologických jevů. To je něco, s čím bychom si měli dělat starosti. Je pravda, že pravice ztratila autoritu, ale jak říká aforismus, omlouvám se autorovi, že se nemohu vzpomenout, kdo to je, skuteční kacíři mohou být jen tam, kde se skutečně věří. Všimněte si, že dnes je docela obtížné být kacířem, můžete říkat cokoliv, nikoho to nepohorší, pokud to tedy není prezident.
to, že to nikoho nepohorší, nikoho nezajímá, je důkazem toho, že už se nevěří, že ty ideologické klišé, na které jsme byli zvyklí, že už jim nikdo nevěří. A určitě si všímáte ze svého okolí, že ti, kteří byli nositeli těchto ideí, tak je postupně opouštějí a začínají si říkat, vy jste možná tenkrát měli trochu pravdu. Problém je, že nemáme co nabídnout, protože není odpracováno. Jak tady o tom hovořil doktor Blaha, prostě nemáme koncepci budoucnosti. A když nelze nic nabídnout, nemůže existovat ani skutečná opozice. A protože není skutečná opozice, není ani co nabídnout. Teď se hovoří o případu v Duchcově, kde tedy zase se někdo tváří jako školák, když byl přistižen na záchodě, že kouří, tak honem říká, no my tam tu organizaci v tom Duchcově zrušíme, protože tam uzavřela s extremistickou organizací dělnická strana sociální spravedlnosti koalici a také s KSČM, takže my tu organizaci zrušíme. No ale jako v Teplicích sociální demokracie vytvořila koalici s ODS a TOP 09. Jako to, jako možná, že nejsme zvědní. Nejsme zvyklí je vnímat jako extrémní, ale pokud tady vidíme extrémní rozdíly, extrémní úpadek v mnoha oblastech, no tak to snad je plodem činnosti extremistických vlád, které tady extrémně zřejmě vládly. Takže i takhle bychom se na to měli dívat. Já si myslím, že jedním z největších sabotáží v naší společnosti je depolitizace společnosti, protože se trvá na tom, že se má politika depolitizovat, že se má veřejná správa depolitizovat. Vždyť to je sabotáž. To je sabotáž, protože tím se říká depolitizace, polis je teda komunita, společnost, město a politika se zabývá veřejnou správou teda věcí veřejných. No a my teda ty volené lidi už, ti volení už nebudou mít na to vliv, budou na to být vliv nějak jako jmenovaný jakýmsi ředitelem, jakýmsi hlavním pohunkem, který bude jako těm knížatům spravovat jejich majetek a ti politici je budeme volit a oni na to nebudou mít vůbec žádný vliv. Vždyť to je absurdní. To musíme odmítnout a to je, prosím, zásada Evropské unie, depolitizace. Kam Evropská unie směřuje? Já jsem byl nedávno na takovém semináři, říkali tomu pravice levice, organizovala to jedna konzervativní pravicové uskupení. A oni mají docela takové hezké zásady, když se to čte a neví se přesně, co to do důsledku znamená. Jedna z nich, a ta nejpodstatnější úplně na konci, se týká nedotknutelnosti soukromého majetku. A já jsem pak s nima v restauraci potom hovořil a říkal jsem, no jo, ale když ten soukromý majetek se neustále jako kumuluje, no tak samozřejmě ti ostatní lidé, protože to je bohužel hra s nulovým součtem, tak ti zase o ten majetek postupně přicházejí. A říká, ano, to je špatně, tak to nemá být. Jedním z největších problémů je oligarchizace naší společnosti. Jo, čili tady končí ty zásady. Takže soukromý majetek, který řídí politiku, musí být dotknutelný. A poslední zmínka, řekněme si to otevřeně. Evropa totálně selhává. Jestli není důkazem totálního selhání to, jak se Evropská unie a vedení jednotlivých států chovají v ukrajinské krizi, tak už opravdu nevím, co to je selhání. Děkuji za pozornost.
Víte, jak je důležité pozvat na bratimovský seminář psychiatra? Pro hodnocení současného stavu a současné politiky je to dneska už málem nejpovolanější osoba. A přesně to dokládá, že měl pravdu, že věděl, o čem hovoří, že nám to už ani nepřipadá zvláštní. A o tom byla ta jeho řeč. A o tom s tím Kellerem, tak to je sice pro mě novinka, ale přiznám se, že i kdyby to neřekl, tak já jsem to tak trochu tušil. Několik organizačních poznámek. Chtěl jsem teď v tomto vstupu říct, že tam vzadu je jeden z našeho štábu, Eristancel, který prodává knihy a že máte poslední možnost. Ale tak jako v té reklamě, že matony už není, tak už nejsou ani knihy Luboše Bláhy. Jinak jsem chtěl říct, že tentokrát je tady opravdu poměrně početně zastoupená mediální obec různých médií a jsem rád, že je tady i zřejmě dneska už nejčtenější server, a to jsou Parlamentní listy. I tady jsou bez náma zastoupení. Tak je mezi námi doktor Pavel Kalenda z České akademie věd, nebo z Akademie věd České republiky. Čas od času na Zvědavci, na Britských listech, jeho odborné příspěvky zahlédnete, přečtete si. Nemohl jsem mu umožnit tady, aby vystoupil, byť by to jistě bylo zajímavé. Z principu to nemůžeme, jako narušilo by to ten projekt, já jsem mu to vysvětlil, myslím, vážil se, že to chápe a navíkl, že nám dá své odborné, nesmírně zajímavé texty, já jsem mnoho jeho věcí už četl, že nám tady dá nahrátci a pokud to bude možné, tak to taky zavěsíme na stránky Bratimovského semináře, nebo to jiným způsobem vám dáme k dispozici a případně někdy v budoucnu budeme s ním počítat, každopádně jsme rádi, že si tady našel cestu. Jinak musím zmínit, že tady mezi námi jsou posluchači, frekventanti Univerzity Jana Švermy, pobočka Ostrava, Univerzita Mladý, který jsme v kraji před několika týdny zahájili, rozběhla se výuka, toto je součástí jejich výuky, ve které se jim snažíme dát základy marxistického učení a politiky strany, protože dnes s tím nikdo nepracuje, nikdo to těm mladým nedává. Proto jsem kdysi založil i tyto semináře, protože bylo cítit, že ta hladina spodní vody, to teoretickou vědomí klesá a nahoře, že to začne vysychat. Čili je tady mezi námi. Vítám, přeju jim, ať to studium berou vážně a jim to co nejvíce dá. Jsou tady také někde mezi námi členové okresního výboru ČSSD ve Frýdku Místku, kteří se na nás obrátili ze žádosti, jestli tady můžou přijít. Samozřejmě jsme rádi, nejsou sami ze sociální demokracie, ale i z jiných stran, kteří uznávají kvalitu těchto seminářů a nacházejí si na ně cestu. A poslední moje poznámka předtím, než se ujme slova docenta Švihlíková, je, že byť jsem měl obavy o účast, a dalo mi to hodně práce, abych zkazil počasí a nechodili jste po horách. Tak tady je tentokrát rekordní počet účastníků. Doposud nejvíce v tomto sále bylo napěchováno 444 účastníků. Dnes je tady něco málo přes 450. Podle výzvy.
jednoznačně nejvyšší účast. Tak snad jsem řekl všechny ty organizační věci. Polední přestávku, ve které dostanete občerstvení, počítáme po ukončení posledního vystoupení, čili nyní bude hovořit